Ahoj, děti. Probíráme stranu 41, nadepsanou C11, a pokračujeme druhým cvičením. Tak, a to vypadá velice jednoduše. Tohle zvládnete samostatně. Prosím, napište, vyřešte a za chvíli porovnáme řešení. Výborně. Tak, vy jste nejdříve. Opravdu si přečetli zadání, napiš a vypočítej, čili opisovali jste příklady, které jste vypočítali, a takhle to dopadlo. Podívejte se a kontrolujte se mnou. 14 plus 3 rovná se 17, ano? Máme? Výborně. 10 plus 6 rovná se 16. Taky. 17 plus 0 rovná se 17. Výborně. A jedeme dál. Druhý sloupeček. 18 minus 8 rovná se 10. Výborně, máte také. 15 minus 3 rovná se 12. Skvělé. 20 minus 10 rovná se 10. Tak máte. Skvělá práce, děkuji. A jestli je to aspoň trošku takhle napsané, takhle hezky, tak vám gratuluju. O to víc.